Výsledky, které máme k dispozici, jsou správné, tak po 14. rychlostní zkoušce, vždycky asi ty lidé tam nejeli, tak právě tohle auto uspělo nejlépe, protože Adam Čepela, Roman Čepela po 14. rychlostních zkouškách v poháru pořadatele vedli, předpokládám, že ty další dvě rezety už nejeli, protože jsou už tady, takže zkrátka dobře, tak by to asi mělo být. Potkáme na slavnostní vyhlášení. Tak šampaňský vlítá už tento okamžik, ale já připomínám, že taky ještě ve zbytku odpoledne, podvečerná večera. Tak, máme tady další úspěšný vůz v rámci poháru pořadatele závodě. Adam Čepela, Roman Čepela s Fordem Puma, kteří právě v rámci tohohle poháru pořadatele uspěli nejlépe, vyhráli ho. My jim popřejeme, samozřejmě pogratulujeme a hlavně jim přidáme krásné ceny. Všechny auta byla nádherná, pánové. Moc vám gratulujeme, jak jste to krásně zvládli. Bavilo vás to? Bavilo, bylo to trošku náročný, protože už bylo hodně nečisto. Zajímavý. Auto sloužilo tentokrát? Výborně. Tak to je skvělé, a soupeři byli ale silní. Hodně silní, jo, odtahali jsme se do poslední zkoušky. Takže to nebyla taková jízda pro radost, bojovali jste ze všech sil. Přesně tak. Děkujeme, ještě tam samozřejmě probíhá nějaké poslední, tak památka musí být. A teďko tradiční stříkání šampaňským, to se taky musí užít. Každý ten vítěz té jednotlivé kategorie, ale my už se za chvilku přesuneme zase o kus dál. To už se budeme, Karle, věnovat historikům, opravdu. Máš pravdu, ale samozřejmě nejdřív necháme kluky, aby si to užili. Tak, teď plynule přejdeme k mistrovství České republiky historických automobilů a pozveme...